Vaši? Vašek Sivák versus Feng Feida. Vaši? A kde jsi nepísal s ním? No, dej mu bombu. Dej mu sakra. Co proto? Dub. Dej mu ještě kopačku mu dej. Neboj se. Čo. Ty jdeš mále. No, dej mu tak. No, ještě, dej mu. No, dej, no. No, a dej mu bobí. Hoši, to je UFC. Vážek! No a dej mu, bím. Tak fejda! Au. No a dej mu pecky. Tak, no ještě dej. No běž. Dej mu sakra, pojď sprata. Ne, nej, dej mu, nebuď srobko. Sakra, nebojíš? Nebojíš? Boj se? Jo.